United Music uvádí Prague Sessions 2008. Sobota 20. září O2 Arena Praha. Přesně po roce se do Prahy vrací světová DJská superstar Paul van Dyk. Tentokrát navíc živou koncertní show a tříhodinovým setem. Dále vystoupí Michael Burian, Toka Disco a Alex Morf. Vstupenky Saska Ticket. Více info www.paulvandyk.cz. Hlavní partneři Staropramen a Pražská energetika.